Tak jo, tady je někdo a tady bude jedno video vlastní hra, že jo, Warcraftu trojce, tentokrát v ledovém trůnu. Byla poptávka po videu s komentářem v češtině, čímž zdravím Auronena. No a tak něco zkusíme. Myslím si, že naposledy se to dost povedlo, když jsem hrál za elfy. Ani jsem moc nemusel použít novinky, které nabízí ledový trůn. No, tak vyzkoušíme dneska něco, co mi bude mít po chuti. Jako například, já nevím, jako Outland třeba možná. No, když tady pak, že hned jsou tam mosty, myslím. No, co to ještě? Nebo tady ta džungle, to je ještě horší. No, to vůbec nemám rád. Vykopávky, trná pustina, to jsou věci. No, že bychom dali ještě jednou ledovou korunu, no. A i to vypadá, že tady jsou nějaký obtížně dostupný zlatý doly. A nebo tady ďáblův kotel, no, to jsou zajímavosti. A nebo ještě jako větší bitvu, ne, myslím, že dáme 2 na 2, jo. A dáme prostě něco, tak dáme, musíme dát nějakou novinku, tak dáme tady ty ruiny třeba, jo. Ať prostě tam máme i tady tenhle ten typ lokace. Samozřejmě, že soupeře stavíme na šílené. No a co budeme tentokrát? Já myslím, že nemrtvý. A nebaví mě být furt červený, tak si vezmeme nějakou jinou barvu. Tady tahle statře je celá pěkná. Budeme krásně splývat s tou džunglí, takže budeme nenápadný. Fajn, takže jdeme na věc. Tak. Uvidíme, jak to bude. Mě docela překvapilo, jak to za ty elfy bylo jako jednoduchý. Kde má být prolitá krev? Ukáže celkem záhy. Bude mi potěšení. Jak je to doopravdy? Mám jediné přání. Sloužit. Třeba jsem měl jenom štěstí. Zatracení jsou připraveni. Bude potřeba. Můj osud je spečetěn. A už bude potřeba víc zlata. Co se dá dělat? Tak ještě jeden zikurat, aby ještě můj osud je spečetěn. Kde je náš spojenec? Ork, no, to by mohlo být fajn. To jsou vždycky tvrdý hoši orkové. My se nad tím můžeme podívat. Tak, prostřed je taverna, to jsem chtěl vědět, protože zase bych si vzal Dark Rangera, že? Což je mimořádně sympatická postava jedna, zároveň dost silný a účinný hrdina, jo? Vaše takže přání, to použ, takže to čarování dokončeno. A vyčarujeme pohřebiště, ale kde? Asi takhle sem, ať tě... Tak bude vykonáno. Ne, to je blbý, někde dál, tady třeba. Potřebujeme další dřevo. Čarování dokončeno. Dřevo, to se mě... Asi se dělej legraci, tak na... Můj život se rytíře smrti, to je vždycky jako stabilně jako nejsilnější hrdina. Myslím si, že je tak hodnocený jako vůbec... Často je docela jako vůbec nejlepší hrdina ve hře. Těžko říct, jo, nevím. Pan Děsu, mně přijde, že rychle chcípá, jako jo. No. Pan Podzemí to asi taky není, lič to taky pravděpodobně nebude z těch orkských, tam je teď ten novej, nevím ani jak se jmenuje, že jo. Pak je tam... No, pak je tam určitě... Tady nelze čarovat. Potěšením. Tak bude vykonáno. Ano, pane. Ten taurenský šíf... je spečetě no. Potěšením. Já jsem čarování dokončeno. Za krále ličů. Konečně. Tady s nějakými soupeře navrbujeme kůly, protože bude potřeba jít. Čarování dokončeno. Č-
Čarování dokončeno, to je vždycky fajn. Já jsem temnota. Pocítím vy mě. Můžeš mu pomoct. Naše vojska jsou napadena. Čarování dokončeno. Čarování dokončeno. Výhleduje. Cože? Musíme. Má pomsta bude vaší. Jak přikazuje. Potřebujeme další dřevo. No, jako za chvíli bude dřeva, že tady jako nebudete vědět, co s ním, jo. Ale... Hele, oni už se vrhají do toku. Jo, to jsou tam ty tábora, které jsme právě zabili. Je to zajímavý vlastně. Vidno, že tady je jediná přístupová cesta celého tábora. Můj život za nerzu. Takže toho můžeme využít jako strategické výhody a opevnit si to tady. Potřebujeme další dřevo. Podřídím se vaší vůli. Můj osud je spečetěn. Aby nebylo tak lehké se Můj život za nerzu. A víc už bude mít hodně zikuratu. Ano, pane. Tak tímhle tady nelze čutě spečet. Samozřejmě bude potřeba počítat i s nějakým vzdušným útokem. Mimochodem zajímavost žádný hrdina. Aspoň na kolik je mi známo, nehodí léta. Co je, dělej? Učíme tady ďábla pokrylýho, no, protože oni už na to jdou, ale bude vaší. To vůbec nevadí, jak se k ním takhle připojíme. Což jako teda není dobrý znamení. Já mám pocit, že budu, že co nevědět, asi prohraju, protože nemrtý vždycky jako čarování dokončeno. To je jako úplně první, že jo. Čarování dokončeno. Tady připravu bude potřeba víc zlata. Čarování dokončeno. Chtěl víc zlata, ale tak ať ho tady vytěžej. Naše vojska jsou napadena. Čarování dokončeno. Jak přikazujete. Za krále ličů. Viděl jsem na tom já nakonec. Což je fajn. Spáč se probudil, tak hnedka dalšího si na to vezmeme. Bude potřeba víc zlata. No a ten zlatý důl se zdá jako, že je fatálně potřeba, jo. Volal ale jste. Použijeme bezbožnou auru. Má trpělivost, jo. To je blbost, jako neutočte na ně. Ale já si jdu pro toho Dark Rangera. Pokračujeme. Co se má stát? Stani se. Máme vytěžit to. Spálíš se probudil. To jsou tady tyhle odporní elementálové. Vlastně jako zajímavé je, že oni přidali úplně nový rasy. Ale nejsou moc využitý, že jo? Jako na takzvaní nagové, což jako je teda dost bídnej překlad. Nagové, prostě, jako to vymyslel, jo. No, aha, on tam nebyl soupeř. Aha, není, to je zlatý důl. No tak to je dobrý, to je v pohodě, ale nějak vás zahnali na útěk, asi jste potřebovali pomoct, co? No, to nevadí. Tady to zase jako začíná být paranoidní a očekávat tu každou chvíli. Prýkal jste? Spáč se probudil? Ano, pane. Takhle to ještě potrvá. No nevím, jak to jako je úplně nejchytřej zatím, ale... Tak jsem pošetilej prostě jako v nějaký zdravý míře, můžu si Stokonalení to dovolit. Je hotovo. Stokonalení je hotovo. Kiriki. Dokonalý. Má pomsta bude vaší. Dělej to vaše přání. Pokud musím,
Děli to vaše přání. Následuje kutelice od proroka a já jdu už. Už to fakt musí knutat. Mám jediné přání. Sloužit. Můžu mě se došlo zlatá. To je zběsilý. A se přežilé kde je strachem. Ale tady ten důl si za chvíli obsadí. Tady už se... Už si tady chystáme vyská. Gargoyle tady si jedno k tomu vezmeme. Volal jste. Dostat se do sedlá v hrdí. Konečně. Pocítí můj hněv. Za krále ličů. Jsem to napustoval slušně. A rychle sem. A obsadíme si ten zlatý růl. Musíme švihat prostě. Můj život za Nerzhul. Postojíme jatky. Tak bude vykonáno. Čarování dokončeno. Chrám prokletý, výbor. Nekromancer to je podle jakový základ nemrtvýho vojska. Protože jedině s ním je možno prostě jako... efektivně bojovat. Má pomsta, bude vaši. Vyvolávat ty kostlivce, že? Tak konečně. Se na to podíváme, co tady máme. Jak přikazujete? Spojme své síly právě do vlastní. Naše vojska jsou napadena. Zdokonalení. Jo. Trošku to tady vytuníme. Kanibalismus se hodíme, zatím mi přijde útoka a potom budu se budu moc nažrat. Má trpělivost je u konce. Ty si vezmeš ty si vezmeš k ní obratnost. Čarování dokončeno. Konečně. Ale teď musíme už konečně sem, jo? Spojme své síly. To bude náročný. Výzkum zdokonalý. Ne, potřebujeme spíš ty bytosti zlepšovat. Má trpělivost je u konce. Já jsem temnota. Zase postíhím žádná. Volal jste. Stíny právě vlastně. Má pomsta bude vaši. Děli to vaše psa. Můžu se to úplně nejít. Konečně. Zdá se, že už je překonáváme. Podřídím se vaší vůli. Vezmeme sem akolitu. Možná proto, jak si tak zdrželi ti přátelé. Pán trpělivost je u konce. Šokuji s něčím takovýmhle. Tak, obratnost celý zhodí tady. Jak přikazujete? Statně. Zatracení jsou připravení. Já jsem temnota. No dobrý, teď už nemusí vyvolávat milý nekromancere. Má trpělivost je u konce. No táhni, zmej, tady to už je naše. Jako minulý bitvě, že jo? Můj osud je spečetěn. Celkem efektivně zabránili v tom, abych si... Podřídím se vaší vůli. Chtějí i nekropolis je tady udělat. Tak bude vykonat. Prostě záloha je záloha. Dáme se zatím, co tady je za nepřátelé. Jejda, tady tyhle ty pitonci. Jejda, to je Alex. Byl dokončen. Volal jste. No nevadí, my musíme stejně jako zase cvičit nějaký vojsko. To je jako nesmíme tady úplně usunout. Sloužím smrti. Je dobré, že sloužíš smrti. Tak. Furt málo zlata, tak já nevím, hoši, co, jak se flákáte prostě. Má pomsta bude vaší. A co ty, tady zase máte nový hrdinu taky, to je senzace. Tak.
Já jsem temnota. Je! Konečně. Je z toho zajímavé. Ta pomsta bude vaši. Zase živé strahy. Tvá trpělivost je u konce. Pohodička, úplně pohodička. Ani nemusíme vyvolávat, což se právě stalo, ale to nevadí, protože vy nám tady proskoumáte. Tohle, co to je? Náramek vznešenosti, co nám to zlepšuje? No všechno, no tak já jsem temnota. Čarování dokončeno. Žádný flákání budeme makat. Tvůj život zamrzl. Naše vojska jsou napadena. Tak a jako čarování už fakt, ale začíná hodně vnitřní, že na nás ještě nikdo nezautočil. Volal jste. Za krále ličů. Ale knihy prostě to si tady člověk přečte. Ty smrtelašku už máme. Nargoily. Prostě všechno. A teď jsem něco slyšel. Vesměrci prolomili naši obranu. Má trpělivost je u konce. Zdokonalení jeho výzkum byl dokončen. Lepší ne. Má pomsta bude vaší. Tak, to jsme toho odkolik. Vaše přání, pane. Tak jo, ale ještě jsem skeptický, tohle to nedáte. Musíte nám možná dvě, ale... Já jsem temnota. A teď vás jdeme lovit. Jak přikazujete? A z toho máme Dark Rangera, ne? Saner z Hula. Výzkum byl dokončen. Dostat se do sedla a zemřít. Konečně. Jak přikazujete? A to už asi je vaše pevnost. Spojme své síly. Saner z Hula. Výzkum byl dokončen. Jak přikazujete? Za krále ličů. Jak dobře, přikazujete? Tak, jo, no, tak jdeme si zabojovat sem. Spojme zatím své síly. Tak. Kde má být prolita? Naše vojska jsou napadena! Tak to jsme očekávali, že budou napadena. Co se po stínu žádá? To tam jdeme, že jo? Abychom si tady čakli něco k pití, že jo? Ale pojď sem. Má trpělivost je u konce. On je co silný, ty jo, má pátý level, to jako... Kdo z nás to má? Město naší prací je na... Aha! Tak za chvíli začne být trošku dobrodružnější. Volal jste. Rychle, tam si tohle. Za krále ličů. Jo, a to jsou posily. No, tak je. Já jsem temnota. Je! Nenechte ho. Za krále ličů. Dostat se do sedla a zemřít. Jsem tím uzdravil. Skoda. Pocítí můj hněv. Tak vy s tím tam budete se snažit nějak srovnat. Tady se bude dělat výzkumy. Mně jako cvičit užitečný jako tak a tady nemusíme zasílit produkty lata. Bude potřeba víc vaše přání, pane. Přesně to říkám. Nasměrujte můj zášť. Má trpělivost je u konce. Já jsem temnota. Konečně. Budeme hrát chvíli tady. Dostat se do sedla a zemří. Bude určitě nějaká knížka z toho zajímavá. Což? Co je rád? Nějaký zajímavosti z mýho života, třeba mi vás mohli zajímat, tak rád stůle, jo. Saner z Hula! Stíny právě vyjde! Má pomsta bude vaši. Tak tady si čakneme mamu. To je důležitý. Smrt je už netrpělý. Výzkumy, to naše výzko bude to úplně nepřekvapit. Výzkum byl mám jediné přání. Sloužit.
tady... Tady nelze čarovat. Za chvíli přibydu Frost firmové. A jejda. Volal jste. Dobře. Spojme své síly. Jsem přehnaně optimistický. Za krále ličů. Jak přikazujete? Jsem přehnaně optimistický. Za krále ličů! Konečně! Výzkum byl dokončen. Jak přikazujete? Konečně! Naše vojska jsou napadena! Ale vám to ničemu moc jak volit nebude. Jak přikazujete? Bezvěrci prolomili naši obrany. No, prolomili právě. Čarování dokončeno. Můžete se prostě prostěžit. Já jsem temnota. Tady už ještě s ním uděláme krátký výzkum proces. Výzkum byl dokončen. Tak. Ale teď u mě ještě jako... Kašlu na to, jo. Do útoku za chvíli. Prostě jdu do útoku, hej. Mám takový sympatický výzkum. Má pomsta bude vaší. Tady se nějaký drzou považuje prostě napadat. Vaše přání, pane. Má trpělivost je u konce. I dokonce i hrdího si sem přinesl. Je dost slabýho. Lepší než. Ale jako za... Podnikne útok tam. Uvidíme, jestli tam vůbec něco bude. Jakože ne, vlastně. A bude úplně na místě. Naše vojska jsou napadena! Nikdo nesmí přeší! Já jsem temnota! Slouží smrt. Má pomsta bude vaší. Výzkum? Naše vojska jsou napadena! Má trpělivost je u konce. Volal jste. Podřídím se vaší vůli. Tak bude vykonáno. Právě tak bude vykonáno. A můj osud je zvětšený. Vykonáno. Já budu muset prostě... Naše vojska jsou napadena. To se myslel jaké jako... jednodušší Reign of Chaos, jo? A ono jako prdlajs. Jako daleko... Já jsem temnota. Je už... Daleko náročnější, jako... Je to daleko náročnější Reign of Chaos. Naše vojska jsou napadena. To jako je fakt hra, prostě. Je za chvíli tady budu i schopnej jako takových těsů plných věcí. Zase postí růžáno. Každý se naprokleší smrcenoškou. A raději se chystej, že si někoho posebnou. To je otázka času, kdy vyhráváme. Trošku ještě... No, cash bych musel zvlášť víc, no. A přichází okolo, ty to bude zajímavé. Nemáme dostatek many. Sakra, sakra, ale my máme lektvar. Tak. Ne, ale bojováno je slušně. Nevím, vypadá to, že ale jsme jim možná jako ve finále pomohli. No, tak přidáme pána děsu a... Naše vojska jsou napadena! Smrt lepší je už netrpělivá. Příště už jako nebudou mít šanci proti našemu, protože...
No taky, já jsem si říkal, že vlastně mám i spojence, že jo. A vypadá to, že ten se teďka bude začínit. A i zbytky jako jejich vojsk se předvedou, no. Tady budu mít stíny právě své hrdiny, tak okamžitě útočím. Jaká je vůle stíny? No tak co teďka, ale teďka musím nějakou jeho čekat, tak si musím jako vidět o něčem zajímavý. Tady čaknu trošku čaknu. A nevím, jestli bych jako, jestli bych někdy přebával k tomu je záběry, jak dám kameru, jako chápu a mluvím, a mě to nepřijde až tak zajímavý. Důležitý se děje na obrazovce. To si nebudeme nic nalhávat. Ďáblové pekelní jsou užiteční, protože umějí stahovat k zemi ty nepřátelské jednotky. No máme tady strašnou sepíli, tady bude vytěženo všechno dřevo. A co tady vypadá naši přátelé? No, to... To vypadá, že oni to zakončili bez nás. Jako fakt nebude moc času nějak něco vymýšlet. Hned jak budu mít tady svoji lady, což se stane právě teď. Spánky. Do útoku. Nasměrujte můj zášť. Máme to krát, a tak ještě na Frostwyrm asi počkáme, že jo, tady nabereme mrtvolky. Bude jízda, to bude jízda. Tak, no. A hele, ještě kolik stojí ten olok? Přesneme se ještě k olok, tak už to bude jenom destrukce prostě. Ale fakt, my tam jdeme jenom na destrukce. Tam jdeme jenom bourat budovy a krysky. Štěl Frostwyr, spáč se probudil, pokračujeme správně. Tady jaká je vůle stínu, že jo? No vůle stíná je to prostě rozdrtit všechno. Doufám, že nebudou mít lepší hrdiny než já, teď mě to opravdu unažem. Anja se jmenuje, to je pěkný jméno. Tak. Stíny právě dorazil. Ukončete má muka. Pěšáci jenom, no, tak to jsem teda zklamal. Pokud musím. Co se poslí užádá? Takový. Tohle potřebuješ mě! Odslavíš. No, ale my už víme, že když se čeká. Musím posměrně můj zášť. Buď zdrát! Dobrá. Tak já teda jdu. No, krytí ryse. Ukončete mám. No, teďka už je to v podstatě druhý. Hele, tak já nevím, tak já prostě příště si budu muset nastavit nějaký hráčský postih, nebo víc soupeřů. Nebo já vlastně nevím co, ale protože tady tohle to je takový jako odpočinkový hraní. Ale dobře, tak jako dám to za orky, že jo, s těma já vůbec neumím. Fakt to mi jde úplně nejhůř, suverénně. Orkové, no a... Můj život za Lerzhul. Teď se začne... Lepší než no, panu, pane. No, dokonce ještě pána děsu si užijeme chvíli. Tak, pírskou auru, protože... Cože? Tak. Ano, pane. Tak co, můžeme tady... Můžeme stavit si tady... Tady nemohu stavět. A nechci si tím ničit svoji krásnou poníčenou zem, tak můžeme začít stavit třeba takhle tady u spojenců. Buď pozdraven. Volal jste.
Jak přikazuje. Náš zlatý důl je téměř prázdný. No jo, no. Já jako záměrně neutočím sem, protože jim chci dát ještě šanci jako vyvolat nějaký zajímavý odpor. No, ne, že by k tomu mělo reálně být, ale to, co mám dělat jiného. Příště prostě zkusím nastavit nějaké tvrdší podmínky. No a taky určitě prohraju, protože. Ale tak dáme ten outlér. Dokonce už ani tam mám dostatek vykuratů. No tak tady budeme jeden potěšit. Postavme. Můj osud je spečetěl. A nebo jsme mohli postavit co farmu. Ale ne. Očekávají konec. Skončí to někdy. Ne, jako troška ve zlatým, no ne. Má trpělivost jen koncem. Já nemyslím jako Zdeňka trošku. Tak se přiživé, kde je strachem. Ale natušil princeznu zemlí. No, to vaše asi. Zabíháme úplně do oblastí, do kterých není potřeba zabíhat. Tak. Naše vojska no, jsou napadená. No, jo, jinak jsou, jestli to tady Frostvirm zmrazí. Čarování dokončeno. Ale mě už to jako v podstatě už neexistuje. Tady ty se dokonce ještě jako chvíli bránili, no. Čarování dokončeno. Cože? Prej čarování. No tak já nevím, tady. Ano, pane. Jak se to jmenuje vlastně? Tajemná krta, no. Ne, ale stojí se vítězství. Ne, ještě není. Hezky. Můj lok je co se po stínu žádá? Ukončete má muka. Kde má být prolita má krev? Tak bude vykonáno. Můj život za nerzu. Zlatý důl se zřídil. Můj osud je spečetěn. Vaše přátelé. Tak hlavněte se. Bude mi potěšit. Jdeme si teďka chvíli hrát. Já jsem temnota. S našimi hrdiny. Co to bude tentokrát? Tam něco našli, no ale tak my... Pokračujeme. Ano, vládče. Má pomsta bude vaší. Čarování zakrálený čum. Souboj. S nepřáteli tohoto druhu. Aha, tak tady ne. Pokud musím, děli to vaše přání. Pokud musím, a jak jinak? Skončí to někdy. Děli to vaše přání. Skončí to někdy. Pokud musím, každopádně, hele, skončí to někdy. Nic, no. Když teda takhle pokud spolu musím, s hry mluvíme, jo, ale můj život za nerzu. Prostřednictví. Tak. My prostě jako budu rád za každý odběr samozřejmě. Vaše přání, můj život za Nerzhul, mám jediné přání, sloužit. Co to je? A budu velmi věčný taky dobrá za všechny komentáře, lajky a tak dále. A pojďte prostě diskutovat do komentářů, jo. Já. Jak přikazujete? Prostě pište jako nějaký kritický poznámky. Jak prostě přikazuje. Ale už jsme vyhráli. A budu rád, když prostě se dostaneme tý zpětný vazby. No tak ještě se podíváme na skóre. Na spojenec byl odkapánek lepší, to jako se nedá nic dělat. Suroviny, to je vždycky jako, když mám šílený soupeře, že jo. Za to hrdiny jsem měl nejlepší, na to jsem hrdej. A jednotky taky, takže to je nejdůležitější, to jsem byl nejlepší. Já neměl jsem největší armádu, ani jsem ji nepotřeboval. Nezničil jsem nejvíc budov, no to je, protože mě tam v té rozhodující bitvě porazili, že jo, a on potom slíznul všechno. Smetanu ten orkský spojenec, docela jsem stavil, to je fajn, zničil se nejvíc jednotek, no jak jinak, a taky konsekventně jsem jich nejvíc vyrobil. Hrdinové, tak, 7-6-1, to je krása, že? A měl teda taky 7-6, to je trošku mrzí, nebyt toho pána děsu, nebyl bych tady první.
zabil víc hrdinů, no zase, jako říkám, slíznul smetanu, že jo. Předměty, tak to je hodně srovnaný a víc krásný takhle jako v postupce. Já jsem měl jednoho žildáka, ale já jsem našel Dark Ranger a samozřejmě jsem získal nejvíce zkušeností. Suroviny. Zlato poslední a přesto se mi tentokrát podařilo obsadit zlatý doly. Dřevo. Dobrý, to je trošku lepší, jsou ti ghoulové, měl jsem jich hodně. Technická úroveň 100, tak to mám rád a nějaký videa jsem taky měl. Dobrý, takže jak jsem řekl, budu vděčný za všechny odběry, lajky, komentáře, sdílení a cokoliv prostě. A zase někdy se uvidíme. To byl někdo, vlastní hra Warcraft 3 Ledový trůn. Čau.